Ano? Tak, otázky. Letokruhy jsou hustší na jihu, na stromě, na severu, na východě nebo na západě? Tak co jsme si říkali o letokruhách? Kde jsou hustší? Na jihu, severu, východu, západu. Tak na který straně? Na sever. Ano, na severu. Včelí úly mají otvory orientované. Na jih. Ano, tam na jih. Tam je větší teplo. Ano, tak. Polední stín směřuje k jaké straně? Polední stín. Co jsme si říkali, když najdeme stín v poledne, tak ukazuje. Tončku, vydrž. Ne, polední stín ukazuje na sever, Kájo. Na sever. Tak, strmější strana mraveniště je... Na sever. Uh-huh, ano. Tak. Kameny a stromy bývají porostlé lišejníky. Na jaké straně? Tak to opět. Na jih. Na jih? Strmější strana? A proč pak je to strmější? Ne, počkej, ne. Počkej, ale co teď? Tady kamene... Ne. Jo. Kameny a... A stromy bývají porostlé lišejníky na jaký straně? Na... Tak opět, lišejníky mají rádi zimu a zima takže přichází. Takže na sever. Mm-hmm. Na sever. Tak a osaměle stojící strom a hustší větve na jakou stranu? Na od severu, takže jakoby směrem na jih jsou ty ano. Větve. Na jih jsou hustší, ano. Protože od severu